vám dneska chtěla ukázat. Tady to krásně je vidět, jak teče voda z kopce a kde se drží, jo. Hele, tady vidíte, že nahoře, tady z toho kopce, tady je úplně sucho. Ta louka, je vidět, že tam neroste nic jiného jak tráva. Tady pak je cesta a od té cesty dolů, tak je vidět tady takový splas, takové jiné trávy. A to je právě ono, protože ta voda z toho kopce teče dolů, tady pod tou cestou proteče a část té vody tak prosákne znova pod povrchem a rozlívá se tady. A s tím se dá potom hezky pracovat. Tady vidíte, že na téhle té straně vlastně je jenom pole a vůbec nic tady není. A možná bych si troufla tvrdit, že tady na té straně poroste to obilí nebo co tu bude zasazený určitě líp. A když vlastně vidíte, tak ta voda odtíká po té spádnici toho kopce rychle dolů. A když jste někde ve svahu, tak se s tou vodou právě dá dobře pracovat, protože tady, vy když byste tady třeba chtěli na téhle té louce mít víc, zadržet víc vody, nebo tam mít víc rostlin, dejme tomu, že tam chcete třeba sázet nějaký stromy, takže na holé louce byste to aspoň v tomhle případě udělali tak, že byste vlastně tu vodu pozdrželi na tom pozemku a udělali byste to tak, že byste tady horizontálně po vrstevnici, tak byste sázeli stromy, dali byste tam udělat i svejly, takže byste vlastně tu louku celou třeba rozdělili na několik pásů a ten první pás by byl třeba u té cesty, další by mohl být třeba někde tady, třeba by se jich tady vešlo 5 takových pásů a tam byste třeba nasázeli stromy, dali ty svejly a tím, že by ty svejly byly tažený mírně vlastně tímhle směrem, jako z kopce, tak ta voda, která se nachází tady, tak by se rozlila do těch pásů směrem na tuhle stranu a vlastně byste svedli tu vodu celou, která je tady nahoře na tom kopci, nebo z toho kopce teče, tak byste ji využili tady na celý ten pozemek. Jo, takže to může být jeden ze způsobů, jak pracovat s vodou v krajině a je dobrý koukat se na ty široké souvislosti, odkud přesně ta voda teče, nevnímat jenom ten pozemek jako tu svoji hranici někde v katastru, ale podívat se na to i vlastně z toho širšího pohledu, kde v té krajině jsem a dívat se, odkud tu vodu si můžu na ten pozemek přivíst, kde všude ji tam můžu zadržet. A tady to je dál hezky vidět, že vlastně ta voda i tady z té části kopce tak pořád teče sem dolů a tady vidíte dole, jak se zase rozlejvá a oni tady, to je pastvina, pasou se tady krávy a oni ne všechno teda žerou, je vidět, že ty rostliny, které rostou v těch vlhčích místech, tak oni nejedí a proto tady zůstávají vlastně takový flaky a je krásně vidět, kudy ta voda teče. Takže podle těch rostlin hezky můžete poznat, že prostě tady je vlhčí místo, tady je vlhčí místo. A když se podíváte, včera jsem třeba byla kousek tady na kopci a bylo nádherně vidět, že tady v těch, teď to není vidět, ale tady jsou takový různý kopečky a vždycky v těch údolích dole, ono se mu říká údolnice, tak tam se drží ty vody nejvíc. A právě na těch polích se stává to, když ty pole jsou takhle zoraný a je to velká plocha, tak se stává, že v těch údolnicích se drží právě ta vlastně odplavává nebo odplouvá ta eroduje ta vrchní vrstva toho pole a všechno to výživný je potom v těch místech toho údolíčka. Takže tam jsou, většinou tam je naplavená ta krásná hlína, drží se tam většinou voda a všechno to odchází pryč. A když máte třeba pole, tak je super na to myslet, podívat se, kde to je. A tady ty místa vlastně přehradit těma nějakýma pásama, nebo to můžete udělat po té vrstevnici. Prostě tam buď třeba sázet stromy, nebo orat po vrstevnici. Jo, a fakt se držet té vrstevnice, ne té spádnice, protože to potom dělá tu neplechu. No a tady je hezky vidět, že všechno tohleto zhora, tady odsud, tak všechno končí potom tady dole u toho lesa. A tady už vidíte, jak na té hranici toho lesa, tak je krásná vlastně
jako ta vegetace, tak je tam o mnoho lepší než všude jinde. Asi zároveň, že se to prostě nekosí, nespásají to ty krávy. A pak to všechno jde směrem dolů k tomu lesu. A takhle to nějak potom funguje. Tak jo, to jsem vám chtěla ukázat, doufám, že to bylo vidět. Je teda zima, tak já jdu. Díky, mějte.